Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás připravila takové jemné rose gold projasněné třpitivé vánoční líčení. A k tomu samozřejmě i účes. Jestli chcete vědět, jak jsem tohleto líčení vytvořila, čím jsem to vytvořila, tak koukejte dál. Jako první použiju na pleť podkladovou bázi, protože potřebuji trošičku vyhladit ten střed, protože tam mám širší pory. A právě díky té podkladové bázi ten povrch se vyrovná, bude to jemnější. A hlavně ten make-up bude vypadat mnohem líp. Výhoda téhletý podkladový báze, kterou používám, tak je to, že ona je velice lehká a vůbec pleť nevysušuje, což je ohromný plus, protože já mám suchou pleť. Je mi to už trapný. Ale vy víte, budu se opakovat asi v každém videu, že když mi prostě něco vyhovuje, tak já to hrozně nerada měním. Čili použiju tento make-up, který je perfektní, pro snad každou pleť a hlavně ideální pro stárnoucí pleť. Tato houbička, absolutní must have, palet.cz, hele, mrkněte na to, máte to dole v popisku. Tohle je první houbička, kterou se mi podaří zcela vyprat, že tam nezbyde ani pidi flíček po make-upu. To jsem jako předtím vůbec neznala. Navíc je krásně měkká, nebolí z ní ruka. Hele, já když prostě nemusím, tak jinou nepoužívám. Jako korektor použiju tento Boing od Benefit. Je to korektor, který je právě určen na kruhy pod očima. Ideální právě pro každého, kdo potřebuje trošičku zakrývat a projasňovat oční okolí. Na vykontrování použiju tento tuhý, nebo krémový spíš, tuhý, no, ale toho krémový prostě, bronzer v odstínu Nougat. Já zkrátka miluju krémové produkty. Pane bože, já už, hele, už skoro s ničím tolik jako nepracuju, jako s krémovými produkty. Nejprve si to rozpracuju na hřbetu ruky, protože díky tomu se ten produkt zahřeje a bude se s ním lépe pracovat. Pane bože, miluju to, miluju to. Celý obličej teďko zafixuju sypkým pudrem a nebudu to úplně tak přehánět, spíš zafixuju střed obličeje, a protože chci spíš tady ten look nechat takový projasněný. Jak vidíte, tak používám štětec, který je vlastně primárně určen na konturování a tvářenku, ale velice snadno s ním můžete zafixovat make-up. Úplně bez problému. Ono kolikrát i takovýhle štětce jsou pohodlnější právě díky tomu zkosenému tvaru. Na tváři používám tuto tvářenku od Make Up Forever, která si mě okamžitě, ale okamžitě získala. Je to nádherný odstín s jemným, lehce studeným odleskem. Přistříkala jsem si obličej, aby si ten pudr s make-upem hezky sedly. Ale udělala jsem to tak jako jenom decentně, protože jsem nedělala baking, čili ten make-up, ten finish není úplně matný. Opět použiju něco, co používám vlastně pořád a moc mi to vyhovuje, a sice tyhle ty stíny od Berry M, který prostě, jak můžete vidět, používám velice často. Já už jsem prostě takováhle konzerva, že když mi něco vyhovuje, tak já to prostě nerada to měním. Už hlavně u make-upu. Jo, když zjistím, že mi nějaký fakt jako krásně sedl a nemusím vyloženě něco jako testovat, čili jako používat prostě něco jiného, tak já to prostě nedělám a používám spíš jenom to, co mi opravdu sedne. No a jelikož já se asi už nikdy nedočkám toho, že by mi obočí dorostlo, tak ho musím hold hodně dokreslovat. Teďko použiju tuto fixku na obočí a to je totální must have pro vás, kterým obočí chybí. Blbý je, že mi se to daří malovat tady. Na té straně, ale tady už ne. Jak mám jiný sklon té ruky, tak už se to maluje hůř. Na oči teďko použiju můj zcela ultra mega ještě horký nový tekutý stín od značky Glam Shop. A vy víte, že jich mám už několik, miluje, zbožňuje, ráda je používám. A tentokrát jsem si koupila jsem si v odstínu. Jmenuje se to opalovný. Tyhle ty tekuté stíny jsou naprosto perfektní, protože perfektně drží a můžete je využít i jako základ pod stíny. Já je používám právě, když si třeba zdůraznit nějaký stín. Mám tady ještě jeden úžasný, těším se, až vám ukážu. Až ho použiju, je to prostě jako na vánoční líčení samozřejmě. A
Jo, hele, tak on je tmavší, nevadí, to vůbec nevadí, je krásný, ale. Ještě jsem to teďko takhle poupravím, než to zaschne, protože jakmile to zaschne, tak to drží. Tak, rozetřu, to je to strašně snadný s tím, ale to už prostě nemůže být snažší, takže prostě ideální pro každého začátečníka. Pokud jste se někdy báli krémových očních stínů, nemusíte se bát. Jo, já jsem si vždycky říkala, že ne, krémový produkty vůbec ne, to je náročný. Ty bláho, hele, daleko jsem byla od pravdy, daleko, předaleko. Osobně si myslím, že tady to budou super stíny pro každého, kdo trpí na mastná víčka. Na víčko teďko nanesu tento opět krémový stín v tušce, který je neskutečně třpitivý, nádherný, viděli jste ho u mě na Instagramu a já ho miluju. Nanesla jsem to pouze na pohyblivý víčko, ale chce jsem to rozetřela. Právě moc pěkně, ještě počkám, až to trošičku zaschne a možná i přidám. Ne, já už vím, co tam dám. Já už vím, co tam dám a to, dámy a pánové, to se zblázníte. A pokud se vám to líbí, tak teď hned potom běžte. Jo, teď hned, protože já vám garantuju, že to bude okamžitě pryč. Co by to bylo za vánoční líčení bez třpitek? Pane bože, tady to, když jsem tam viděla, tak jsem si říkala, hele, to potřebuji. Pokud chcete se třpitkami začínat, tak si myslím, že ty jsou ideální, protože oni jsou taky jemňonký. Jediná nevýhoda, tak vám to může takhle trošičku poletovat a přichytit se na obličej. Takže buď to si řeknete, jo, budu takhle třpitivá celá, anebo stačí vzít kousek izolepy, nejdřív si ji lípnout na hřbet ruky a pak si tím odlapkávat takhle v obličej a ty třpitky odlepit. Teďko použiju tu samou linku, kterou jsem použila na obočí. Tahle ta fixka je opravdu jemňonká. Já nechci žádný tvrdý linky. Chci jemné, třpitivé, projasněné líčení. A proto sahám po tady tý, protože tam mi udělá opravdu jemňonkou linku. Tím, že ta linka je hnědá a jemná, tak nepůsobí na tom oku příliš tvrdě jako černá fixa, jo, jako černá linka. Nakonec očního víčka dám samozřejmě nějaký ty trsy, no, abych to oko trošku podpořila a dodala mu tam takový ten správný šmrnc. Kdykoliv lepíte řasy, kdykoliv je lepíte, tak nikdy ty řasy nedávejte i hned, jak tam dáte to lepidlo. To lepidlo fakt nechte na chviličku tuhnout, trošičku, tím bude lepivější a hned se přichytí k tomu víčku, případně se vám to tam prostě bude lépe lepit, než když tam dáte s čerstvým lepidlem a ještě se vám to bude odlepovat. Teďko použiju konturku, kterou si vlastně orámuju rty a trošičku dodám plnost. Ne, že by to třeba můj spodní rt potřeboval, to ne, ten je plný a jsem s ním spokojená, ale co mi vadí je prostě ten horní rt a mě to vadí už vlastně od malička, že ten horní rt je prostě uši, není to prostě jenom teďko, že jsem si řekla, že mi to vadí, ale mě to vadí už prostě fakt strašně dlouho, že to není souměrný. A proto se chystám, možná i sama sobě daruju pod stromeček do píchnutí rtů, protože fakt mně se ty plný rty líbí a vím, že si ještě můžu dovolit, že tam ještě nějaký prostor je, aby to působilo jako přirozeně, aby to sedlo na ten obličej, protože ano, jako úpravy, ale furt chci, aby to prostě všechno hezky souznilo. Jo, já třeba nemám ráda, když ty holky si nechají napíchat extrémně pusu, dofouknout tváře a zmenšit nos, to prostě to vypadá jako strašně šíleně. Ale když jsou takový ty jemný úpravy, jako proti tomu vůbec nic nemám a sama to chci podstoupit. A jelikož je líčení Rose Gold, tak samozřejmě nemůžu vynechat rtinku Gemini, která je v takovým lehkým pink nude odstínu. Je nádherně pigmentovaná a vzhledem k tomu, že krásně souzní i s tou konturkou, tak jí stačí tak jenom lehce na lehký vlastně přetření těch rtů, že tam nemusíte dávat plnou palbu. Vypadá nádherně. Teď mě napadlo použít tu tuštičku takhle do vnitřního koutku. Jo, to tam chybělo. Teď pozor, použiju ty třpitky i na rty. Neodolám. Já to miluju. Já to miluju. Miluju to. Miluju to. Teď už konečně můžu použít řasenku, takže použiju tuhletu od Not So Funny Annie, protože se chci držet právě ty jemnoty a ona dělá fakt takový jako hezký přirozený řasy. A toho já se právě chci držet. Make-up je hotový. Určitě mi napište dolů do komentářů, co na ní říkáte. A já se teď mezi tím vrhnu na vlasy. Tak
Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám kompletní look líbí. Já musím říct, že jsem nadšená, protože upřímně čekala jsem to, že to dopadne mnohem hůř. Jo, ty vlasy nejsou úplně to, co jsem chtěla vytvořit, ale líbí se mi to. Líbí se mi to, jak jsou navlněný, jaký mají objem, vypadá to perfektně. Je to klasika, s kterou nikdy nic neskazíte. Víte, jak se lesknou? To je nádherný. A nepoužila jsem žádný lak na vlasy. Jediný, co jsem na vlasy použila, je Smooth Mesiru, který už u mě znáte, je to tak neskutečně profláklý. A že mi to trapí neustále říkat, ale já jsem z tady toho produktu strašně nadšená. Protože on má vlastně fixaci číslo 2, což je taková jako lehká fixace, ale jak si můžete všimnout, tak s těmi vlasy to udělá tak jako tak něco a dodá to i nádherný lesk a pružnost a vyživí to vlasy. A bez tady toho já prostě už si vlasy neupravuju. Jako tahle ta modrá řada je lepší, když si vlasy rovnáte, když si žehlíte vlasy, tak na to je to spíše dělaný, ale jak vidíte, tak si to poradí i s vlnama. A když se spojí tohleto a kulma kvalitní, panečku. Asi lak na vlasy ani nepoužiju. Možná lesk. Použiju tento lesk na vlasy, který miluju. A ráda ho používám, když si vlasy jen tak nedbale vyfénuju. Neuhladím je právě přes hřeben, tak oni jsou taky krepatější, protože já mám vlnitý vlasy. A když to chci jakoby zakamuflovat, tak používám tenhle ten lesk. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a že třeba tenhle ten look vyzkoušíte. Pokud vás zaujal ten nějaký produkt, tak samozřejmě máte dole všechno vypsané, případně i s nějakými slevovými kódy, které se teď před Vánocem samozřejmě strašně moc hodí. Tak se mějte krásně a čau.